Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xvero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se podíváme na Super Conquerora, což je naprosto fantastická desítka, která se teďka objevila v shopu, jelikož by za normální okolností je pátek, takže by byl hashtag shop, ale v shopu se od posledního shopu tak nějak nic nového neobjevilo, mimo právě Super Kongo, nový Battle Pass. Myslím si, že tady není fakt nic novýho nebo není zajímavého. Takže hashtag shop další bude, až bude zase něco zajímavějšího v shopu a dneska se teda podíváme na Super Kongo. Super Conqueror jsou v shopu dva balíčky, jeden za 25 000 goldů, jeden za 20k goldů, ten za 20k goldů kompletně base, jenom ten tank a stání v garáži. Vyplatí se víc tady ten bundle za těch 25k, protože nejen, že tam máte vybavení 35 násobků, bedničky, legendárku, tak je tady i úplně nový vánoční avatar. A plus je tady pak ještě příkaz, kdy když splníte 50, nebo když odehrajete 50 bitev, dostanete další mystery boxy, z kterých může padnout 100k goldů, může z nich padnout nějaký záhadný certifikát, to znamená tank. Je to celkem dobrý poměr cena výkon. Co dostanete za 20/25 000 goldů? Dostanete naprosto famózní desítkovou heavinu, která je opravdu strašně dobrá. Byla to jedna z mých opravdu oblíbených desítkových heavin, jedna z nejoblíbenějších. Je to daný tím, že tenhle ten stroj má OK pohyblivost, máte OK dělo, 10 stupňů deprese, máte heše se 120 mm penetrace, pokud se nepletu, nebo 110, což to je vcelku irrelevantní, 110, který mají 515 alfu. 10 stupňů deprese, to už jsem říkal, máte taky armor. Ten armor je velmi, velmi překvapivě dobrý. Hnedka se na ně podíváme. Podíváme se do Blitzhangaru, Heavy, UK a máme tady Super Kongo. Když se ho ještě v rychlosti vybavím, jako mám já, ať to mám úplně korespondující. Tak, se můžu... Armor. Tak, vidíme, že je tady hodně fialový, což znamená Space Armor. Na vrchním plátu je představný pancíř. Vrchní plát je velmi těžce probitelný, pro většinu strojů až neprobitelný, pod tím Space Armorem je nějakých nezlejch 300 mm plus ještě ten Space Armor, který má sám o sobě nějakých 30-40, to stejný na věži, to znamená boky věže jdou velmi těžko probíjet, v podstatě hitama nemáte šanci, to znamená máte strašně silný hulldown. Weak spoty, kam jde probít ten Super Conqueror do věže, tak je samozřejmě kopule, ale ta kopule není zas takovej weak spot, spíš když jste nad ním a to platí i o té střeše. Pokud máte dostatečně velkou pene, tak poddělo sem do těchto míst, pokud máte přes 300 mm, sem to může procházet, případně taky sem, pardon, nějak svítí hrozně nos, což je velice nepříjemný, a to video kvůli tomu natáčet znovu nebudu. Takže sem poddělo kolem turret ringu, jde ten stroj probít a taky sem to tady těch částí. Na což je třeba si dávat pozor při sidescrapování. Super Conqueror má velmi silný sidescrap. V patchi 9.1 dostal ještě buff celého side armoru. Vidíte, že i když se takhle celkem přeúhlovaný, je tady 340 až 400 mm. Ty boky jsou strašně silný a sidescrap je spolu s hulldownem jedna z hlavních mechanik, jak chcete využívat svůj pancíř. Jste schopni obouncovat hrozně moc damage při využívání právě tady těch prvků. V tomhletom videjku si zahrajeme dvě naživo hrané bitvy. Ukážu vám, jak se Super Conqueror hraje, doufám, že se povede nějaká pěkná bitva. Ještě předtím, než se ale na to vrhneme, tak se podíváme na vybavení. Samozřejmě nabiják, Enhanced Gunlink Drive a Stabík. Ten Supercharger není úplně špatný nápad, kdyby Super Conqueror měl ještě trošičku kratší aim time. To chování dělá jako takový není úplně skvělý, proto mám i Eglod a mám i Stabík. Mám defense systém, mám tady reálně armor místo HPček, myslím si, že na tomhle stroji je ten armor relativně dobrý nápad.
Mám tady vylepšený pásy, což je věc, kterou na moc tancích nemám, hned vysvětlím. Vy, protože se snažíte, nebo chcete hodně sidescrapovat, využíváte hodně času sidescraping, ty vylepšený pásy dělají to, že vám prostě zlepšujou durabilitu těch pásů. V podstatě nemůžete mít ten pás žlutě poškozený. Buď máte funkční pás, nebo kritičák, nic mezi, dá se říct. To znamená, dává to větší výdrž pásům. To znamená, míň často dostáváte detreky v sidescrapu. Což se ukázalo jako celkem relativně asi dobrý nápad, když jsem s tím studem dřív hrával. Teď ho nehraju moc poslední, protože mám karo třeba tak, ale furt to je rozhodně metastroj. Potom samozřejmě optika, mám tady lepší otáčení. Tím, že Super Conquerora velmi často hrajete v opravdu hodně agresivních pozicích, je fajn být schopen se rychleji otáčet na enemáky. Engine akcelerátor rozhodně není chyba, ale na Super Kongo já tu mám tu lepší kontrolu a rychlejší, častější používání spotřebáku. Munici vidíte, provize vidíte, obě žrádla, snažím se boostit DPM, máte 2850 DPM s tím setupem, co mám já, což není vůbec špatný, takže tak. Dobrý, myslím si, že můžeme jít na ten gameplay. Se Super Kongem mám nahráno celkem dost. Na mainu s ním mám takých 500 bitev, něco takového, tady kolem 200. Takže snad se... Ještě mi přijde škytavka ve videu, tak to je fakt unlucky. Takže, co jsem tím chtěl říct je, že snad vám tady budu schopný ukázat nějaký obstojný gameplay. Tak, je to celkem dobrá mapa, můžu hrát perfektně na Haldown. Můžu využít i svoje heše, k tomu, abych dal nějaký rány do případně krosujících medek, už nestihnu, protože jsem se tam trošku motal na začátku, ale teoreticky hodím se tam golda kvůli rychlosti nábojům. A kvůli tomu, že Favo je obecně celkem tvrdý stroj po 9 jedničce. Kdy nepíkl, tak vyzkouším, jestli má grill vložku. Grill nemá vložku, bohužel tohle to bylo failhačko, což opravdu zamrzdí, ale grill nemá opravy. Jo, abuse no ještě jednou. Bohužel. To mě nepodrželo, tady je další grill. Vidíte, že vezme 7 Hček, rozhodně to je číslo, který by mohlo být i vyšší. Opravdu ty Hčka jsou silný na tom Super Kongu, dají se používat celkem hodně. Tak, bohužel škoda těch neproměněných, netrefených Hček. To celkem zamrzí, bylo tam trošičku RNG mě tam nepotahalo. Zároveň to bylo trošku špatně zamířen, což je škoda. Počkej, ale teďka píkuje tamhle ten grill bez té vložky. Tak, 522, tohle to jsou Hčka, o kterých jsem mluvil. To už je příjemnější, no myslím si, že tady můžeme pomalinku pushnout. Musil bych si dát ránu do toho grilla, ale on mi asi nepíkne. Proč by to dělal? No a píkne. A mám vykřičník, já bych celkem rád dal vykřičníček jako za full, nebo prostě za hodně. Na greede to, co dělám, dám si normálně APčko. Nebudu to riskovat. Ok, grill bez vložky a PDBčko tady dole, což je úplně ideální pozice pro mě. Já budu mít připravený adrenalin za pár vteřin. A můžu schopnej tadyhle vysvětlit tomu Bčku a tomu grillovi, že mi nemají ukazovat místa, který jdu Hčkovat. V případě toho grilla teda, že prostě hraje špatně. Já bohužel mi dal Favo, s tím bohužel nic neudělám, mám ještě poslední Hčko, dám ho do toho Bčka. Ale tady to vypadá, že pravděpodobně asi umřu, protože já tu nemám support žádnej. Neumřu, budu schopný zabít to Bčko. Samozřejmě kopulka Super Conquerora se dá counterovat tak, jak přesně vidíte, zvedáte dělo, snažíte se gun blocknout tu kopuli. Tomu Favu se ještě podařilo mi tam dát fail hash, což je ale celkem blbý, protože jsem na ránu teď. Grill overpeaknul, možná jsem mrtvej, dobrý, bouncnul APCRko. Tak už mám 3600 damage. Ještě tady jsou ale nějaký hápka, takže by bylo velmi záhodné tu bitvu neprodat, dávat si pozor na to Favo. Doufám, že mi tam třeba nějak píkne hloupě. Mají někde TPčko, OK. Nevíme, kde je TPčko.
Mám celkem strach cokoliv dělat teď. Svítím. Jsem posunul dopředu, dobrý. TPčko mrtvý, Fávo taky mrtvý. Jsem se dá ještě jednu ránu. Dostanu ke 4000 damage. Bohužel se mi houpal tank, tak jsem chtěl tu ránu nějak jako pojistit, ale konec teda jsem ji nedal. Takže jenom taková lehce, řekl bych až průměrná bitva. Nic extra, rozhodně tady bylo několik rán neproměněných, který měl být proměněný. Ty hečka by udělali celkem dost, každopádně to je moje chyba, ne chyba toho tanku. 3-6 damage, 1300 nabamcováno, celkem taková v pohodě hra. Jelikož tenhle ten stroj je kolektor, který actually vydělává tak toliko k zárobkům, myslím si, že Super Conqueror není rozhodně špatný tank na, na vydělávání. Tak to by byla ta první hra, dáme ještě jednu. Uvidíme, jak dopadne. Ok, máme tady majský ruiny. Mayan Ruins. No a tohle to je ideální mapa, kde já pojedu někam k midu. Podle toho, jak bude hrát náš lomeno enemy team, tak můžu hrát nájezdy, ale jelikož nemají metka. Mají jedno metko, jedno lighta, máme dva lighty, jedno metko, to znamená, měli by se mít dominantní na té pravé straně. Tam pojedu supportnout tým. Teoreticky budu schopný proměnit nějaký heše do nějakých boků nebo zadků tanků. Vidíme, na co tady narazíme. Tak E6 tady před náma, E6 bude chtít do pozičky nebo ne? E6 hraje takhle velmi agresivně, ok, špatná rána. Fight nám, ok. Hrajou celkem zajímavě animáci. Ta free rána domina, samozřejmě nepohrdnu. Ok, právě jsme prohráli flank. Mi viděl vanu. No, co je teďka docela nepříjemný, tak jest skutečnost, že mi tu dostanem přejezd. Tu dostanem přejezd a já tu za sebou nemám úplně hodně supportu. Zároveň Minotauro je stroj, který je celkem, ježišmarja. Celkem voříšek probít. Jestli mi tam píkne ten light. Píkuje tam někde. Mě tady bude znepříjemňovat hraní. Bohužel tohle to není dobrá pozička, ve který jsem. Opozice to není špatná, spíš situace, ve který jsem, tak není úplně jako nejšťastnější na světě, protože to mino mě tu prostě vybroluje. Ztratí už celkem dost HPček. Celkem hodně hezký high roll, teďka mám 100% na ránu. Goldem. To je hodně fajn. Mino záda, musím jít dopředu. Bohužel na mě najela ta E6, tohle tu už je GG, tady už nic neudělám, dám si ještě jedno hečko. Dopne to mino, dostanu ještě jednu ránu, půlku, tak. Bohužel, to nebyla úplně ta bitva. Reálně mám skoro i chuť dát ještě jednu, protože tahle ta byla fakt nedostatečně dobrá. Bohužel jsme prohráli tu levou z tohohle pohledu, z našeho spawnu tu pravou a prostě animace byly všude, bohužel. Harpie z kačeru bude mít asi celkem rychle za sebou. Ten co dělal klučina, tady bylo nějak 2000 damage, něco takovýho, nebudeme ani koukat, ale jo, koukneme na výdělky. Necelý 2k damage, bohužel velmi špatná hra. Takhle při té prohře, když jste ještě nucen střílet nějaký goldy, úplně nevyděláváte tolik, jako když samozřejmě nastřílíte jako nějaký normální damage a nemusíte goldit. S tímhletím strojem otázka, jestli je
Záleží, v jakých bitvách je třeba goldit. Jelikož nemáte úplně nejpřesnější dílo pod sluncem, tak kolikrát je efektivnější se usnadnit ránu goldem, než se snažit aimit nějaký weak spot, který stejně pak netrefíte. Aspoň to je moje filozofie. Takže já s tím Superkongem reálně negoldím úplně málo. Ale není to úplně zapotřebí. Tak vůbec nikdo nám nejel doleva, tudíž já taky nepojedu sám, která měl otočenou turetu na správnou stranu. Dobrý, máme tanky tady vpravo a myslím si, že můžeme pušnout takhle spodem. A mě spotne ta stára. A ne. Kdo ví. Já ani celkem přemýšlím, že se tady odchytnu tu 263 hečkem do boku. To je ale unlucky tohle prostě. Je smůla. Bohužel. Teda musím uznat, že mě úplně nedrží RNG tady v tomhletom breaku. Takže jo, do stran jsem zamířil špatně, ale do stran taky úplně klidně mohlo trefit, ale prostě jenom ta hra si řekla, ne. Netrefíš. To byla špatná rána. Zbytečně použitej hash. No, špatně použitej hash, neměl jsem ho používat vůbec. Moje efektivita není úplně nejlepší. Tak tady mě bounce do sidescrapu. Pěkná ukázka light armoru. Stealnu ten kill přece jen, ať z té bitvy taky něco mám. Já si myslím, že můžu jít pomalu bránit tady tu druhou stranu. Za tím týmem použít svůj armor. Své HPčka. Bitvě něco udělat. Jo, tady vidíte, že ty heše jsou velmi šťavnatý, když jste schopný probít, tak opravdu to kousne. Vykřičník je 664, což si bohužel nedemonstrujeme, bohužel tam nepadl vykřičníček, ale je hodně štípavej a rozhodně nechcete dostat vykřičník od nahešovanýho nebo nahečkovanýho Super Conquerora. Tady dole. Takže já se tady dojedu pro toho Johan nebo tu 7-5. Z toho hroznou bídu. Tady si už asi jenom stihnu možná dát až do té stáry. A to je všechno. A měli jsme dobrý týmy, měli jsme v každé bitvě až tý druhý teda ne. Ale i tu první bitvu, i tady tu bitvu jsme měli relativně dost dobrý tým. Když podle mě v tabulce bude mít hodně velká část lidí. No, není tady v podstatě žádná nula. Stára tady poklikala. Takže strojka taky poklikala. No, takže, bohužel, ani tahle ta bitva nebyla nějaká úplně úžasná. Já každopádně věřím tomu, že jste silné stránky tady toho stroje nějakým způsobem pochytili. Opravdu ten stroj můžu doporučit, pokud máte rádi opancéřované tanky, britský tanky, tanky s gun depresí, tanky se silnýma héčkama. Na mém kanále najdete určitě spoustu videí a spoustu záznamů streamu, kde se mi s tím Super Conquerorem fakt dařilo. Takže pokud byste chtěli ještě nějaký jako additional content, rozhodně jde na mém kanále dohledat. Takže tak. Dobrý, to bylo všechno z tohoto videjka. Můžete mi do komentářů napsat, jestli budete kupovat Super Conquerora, případně jaký na ně máte názor, pokud ho už máte v garáži a už ho máte nějak nahranej. Děkuji, že jste tohleto videjko dokoukali až sem. To je opravdu všechno. Děkuju ještě jednou, že jste dokoukali videjko až sem a budu se nás těšit někdy u nějakého dalšího videjka nebo streamu nebo nějakého dalšího kontentu. Čekněte můj Discord, moje socials a můj e-shop .cz v popisu. Mějte se a zatím ahoj. Špatná, ok, špatný button na stream decku. Nevadí, tak čau.